co já jsem Jakub, to je Jakub a tohle je taky Jakub a my jsme rádi na cestách. Na cestách s Remix Contestem. Jo, Jakube, vole. Tak ahoj. Hotovo, vybraný remix je tam vedle toho hned. Je, že nám někdo poslal link na ty remixy třeba. Já je mám. A mám vám je dát. Tak dobrý, že jsi to řekla. Však právě proto to říkám. Ahoj kamarádi, zdravíme vás právě z D1. Právě teď jsme na cestě do Bratislavy. A aktuálně teď posloucháme vaše remixy na track Sen. Je to zábavný. Jak co teda? Něco mí, něco víc. Ale pokračujeme. Jdeme, pokračujeme, vybíráme dál a vidíme, co nás ještě čeká a nemine. Eminem. Když jsou hluchý, tak si mají stáhnout ten originální track a naskenovat si, co to je za toho měnu přece, ne? To bylo. Do toho budeš moc hodně použít. Tak tím nic moc teda. Konečně, no, napíšou tam taky. Soul design. Se musí nechat, že se snaží docela používat jako zajímavý zvuky a tak, že to nejsou, víš, jako že to nej, že jsem čekal, že to budou drillový beaty všechno nebo něco prostě a že to je na tom dobrý, no. Další. Co? Kámo, to zní jak High School Musical, prostě najednou soundtrack, že jo? 4 máme zatím předvybraný, ale ještě tam máme podle mě taky 20. A kolik 20, jich máme před sebou? Nevím, 20 je tam ještě, ne? Si chvilku dáme odstup od toho a pak si to poslechneme s nějakou pauzičkou a vybereme nějaký finální track nebo remix. Přesně, jako to potvrdil. Děkuju, brácho. Jasný, mám tvoje záda. Děkujem Tome za zařízení. Hezky jsi to zařídil. Začíme, jo? Dobrý začít. Tvá klapka jedna, klapka dva. Co tady děláš vlastně? Sedím tady s váma. Jo? Tak jak jsem s váma seděl v poutě, tak tady sedím s váma. Klapka. Aby jsme tam byli všichni. To... No, tak klapka. Vítejte. Počkej, klapka. Dám radši dvojitou, jo? Tak to odklepím to ty. Já jsem vám rozjel vodku dvojitou. Nebo se znova, no. Nebo chodem. Dvojitou vodku. No. Vojto Vodku, vítám tě zpátky, tebe taky vítám. Děkuju. Díky za přivítání. Děkuju. Tak jsme tady. Děkuju za pozvání. Pojďme se podívat, jak dlouho to je vlastně od té doby, co jsme točili první část videa, ti to řeknu přesně. Dneska je 23. srpna, to je osmý měsíc. Osmý. Jo, ono už to je takhle dlouho. No to byl jún, ne? No, v júli? Kamaráde, to byl máj spíš. Tak to byl máj. Fakt. A.k.a. květen. A od té doby vlastně se nic nezměnilo. Ani za 90 dní prostě se nic nemění. Máme furt stejně. Skvěle. Tak. No. A tak.
Dobrý. Tak dík. Hrozně bije srdce. Je hrozný vedro. Je pro vás náročný. Dejte si pauzu, borci, to by bylo náročný. Ne, my musíme jít jít maso. Máme čas, jo, dobrý. No ty vole. Máme 10 dobrý, dobrý, dobrý. Natáčíme furt, jo? Natáčíme. Že vychází o půlnoci, což je jakoby zítra, a je to vlastně už jen pár hodin od teď. Jo. Tak vychází Deluxe, Free Carlo Deluxe Edition. J. Again, again. Tak vole, dám trojtej, protože už to budeš vítěz, tam bude. No jasně. Musíš to přečíst celý, jo, jo. To je dohromady. Takže... Trojta, sen, počkej. Sen, winner, win, vítěz. No to prostě nepřečte celý. No to je ten název. No ale... A to končí tady? Tady je konec? No jasně. Jo? No, prosím tě, když jdeš teda něco číst, pro Tomáše to končí tady, vidíš, jak to jezdí tohle? Ne, drž hubu, ty tady nemáš, vole, co dělat, ty už, vole, se vyjadřat nemůžeš teď. Hele, jo, vidíš to? Jo. Tak prosím tě, sen, winner, win, vítěz a už nic dál tam není v tom řádku, jo? Takže to měl být asi náš host, který... Tak počkej. Tak jo. A však, vole, to není žádný host, že jsem přišel sednout, ty vole, já jsem ho tady ani nechtěl. Kolik chceš klapek? No, tak 10, protože to je zátek. Tak my je dáme s Tomem na půl, jo? Jo, tak se střílejte. Po jednom, jo. 10. A vítězem našeho remix kontestu se stává David, track Sen Winner Win Vítěz by David Feat Forest Blunt. Vítězství! Gratulujem. A ještě si možný... Jdi do prdele, vole. Chcem ještě vysvětlit, co znamená to vítězství toho remix kontestu a po co se teda vůbec hrál? Ne. Mě, vole, na tom mixtapeu, ne? Tohle tam jaký můžeš nastříhat mimochodem, tady to všechno, takhle to je přirozený pěkně. Pěk. Ukaž ty boty nový, co jsi skoupil dneska ještě. Gratuluju ti taky. Za pár hodin to vychází. Jo. Tobě taky gratuluju. Proč vám gratuluju, pánové. Musíš si za objektiv. Jdeme pryč. Už jo.